Ahoj, děti. Podíváme se na kapitolu 10, strana 2, cvičení 1. Přečteme si zadání. Přečti a napiš větší, menší, rovná se. Utvoř otázku a odpověď. Máme nejdříve číst? Dáme číst. Eva Tůmová má 10 sněhuláků a Iva Jandová. Má dva sněhuláky. Otázka, co nás zajímá? No samozřejmě, která z dívek má více sněhuláků? Eva, která má deset, nebo Iva, která má dva sněhuláky. Hm? Na první pohled vidím, že deset je větší než dva. Ano, kdyby dělali dvojice tak se chytnou ještě tyhle. No ale tyhle už jdou sami a těch je více, takže to je samozřejmé. Takže na tu otázku, která z dívek má více sněhuláků, odpovím jednoznačně. Eva Tumová má více sněhuláků než Iva Jandová. Jdeme na druhou úlohu na porovnávání. Ola Polanová má pět sněhuláků a Pepa Nový má pět sněhuláků. Porovnáme. Ola, pět. Pepa, pět. No, tak to je jasné. Pět, pět, to se rovná. Takže na otázku, kdo má více nebo kdo má méně, nemohu úplně jednoznačně odpovědět, protože mají oba dva stejně, čili. Ola Polanová a Pepa Nový mají stejně sněhuláků. Podíváme se na to poslední. Véna Janů má jednoho sněhuláka, ale Iva Nová má sedm sněhuláků. Tak jdem porovnávat. Véna jeden sněhulák, Iva sedm sněhuláků. Otázka kdo má více, kdo má méně. Má V na více než Iva, nebo má méně. Porovnám. Jeden sněhulák, čili dvojici by utvořil s tímhle a tíhle by byly navíc, takže sedm je více. Ale já mám nejdříve napsanou jedničku, takže jedna je menší než sedm. A odpovídám, V na Janu má méně sněhuláků než Ivanová. Ale my můžeme na porovnávání použít i dopočítadlo. Já si vemu jedničku jako jednoho sněhuláka a teďka ji položím na tu sedmičku. Je, ta se tam vejde několikrát. A nebo obráceně. Sedmička úplně zakryje tu jedničku. Takže mohu porovnávat i pomocí těch jednotkových pásků na dopočítadle. Takže děti, máte další možnost porovnávání. Takže až se do toho dáte, až budete číst a porovnávat, nezapomeňte, že máte jednotkové pásky na dopočítadle.